mám moc rádi ukázali, kde se uskuteční náš příští velice výjimečný koncert. A bude to zde v těchto překrásných prostorech v kostele svatého Vavřince na Malostraně. Koncert se uskuteční 22. listopadu od 19.30 a pro tuto speciální příležitost se rozrosteme do smyčcového kvintetu a vokálního sextetu. Krásně. Našimi vzácnými hosty budou muzlosti Gal. A zpěváci Karolina Otevřelová, Derek Rauman, Adam Kubek, Petr Břehan, Marek a moje maličko. Celkově to bude úplně jiný koncert než vždycky. To zní hodně skvělých nových, ale i nějaké z mých starších desek, které jsou opravdu jenom speciální na tuto příležitost. Stěžení části večera pro Markovy svatby pro sousedů Grindel. S námi dvěma. Davidou, Maroškou, Vemkou, Markem, Aničkou. Přijďte 22. listopadu do kostela No tak přijďte. Proto přijďte 22. listopadu 19.30 do kostela svatého Vavřince na Malé Straně. Vždycky koupíte na GoAuto.